Takže ahoj, já jsem Jirka a vítám vás u dalšího videa, které je věnováno Nejfejkovi. Chtěl bych Nejfejkovi poděkovat za to, že se nám snaží vysvětlit mnoho věcí, které bychom už všichni vědět měli, ale bohužel je mezi námi plno lidí, kteří jsou zlí a záleží jim jenom na vzhledu, na tváři či na jméně. Nejfejk však takový nebyl. Není. Říkal nám však svůj příběh, byl takový, jako jsou ti ostatní, soudili lidi podle tváře a jména. Ale to se změnilo, když se mu stala jedna nešťastná událost a začal se snažit lidi napravovat. Tak to aspoň on říkal ve svém příběhu. Já mu to věřím a obdivuji ho, protože 5 let mu lidé nadávali a uráželi ho a dokonce mu i vyhrožovali smrtí. Viděl jsem mnoho komentářů pod jeho videem, kde mu hodně prostě vyhrožovali a hodně zle. Však Nejfejk to své tvorby nenechal a stále se věnoval točení a snažil se nám říct jeho pravdu, kterou bychom měli znát všichni, ale bohužel doba je zlá. On samozřejmě nadávky toleroval, jak již jsem říkal, ale nadávky se stále stupňovaly a bylo to horší a horší. Však Nejfejk se přesto dostal a stal se úspěšným youtuberem, ačkoliv nikdy neukázal jeho tvář. A jen on sám ví, jak se jmenuje a kdo to vlastně je. Stal se oblíbeným. Točí příběhy, ve kterých se snaží říkat různá ponaučení. Také lidem klade otázky, aby mohli projevit svůj názor. Občas udělá i nějaký song a většinou je točí na téma, jako je například Facebook nebo česká politika. Snaží se tam mluvit o věcech negativních a nabádat lidi, aby něco pro to udělali a změnili to. Takže patří mu můj velký obdiv a dalších 215 tisíc lidí. Doufám, že bude takto pokračovat a ještě jednou ti Nejfejku děkuji za tvá videa. Ahoj.